to projde ty fotky cenzurou, jako. Ne. Ne? A to video taky? Tak jo, cenzurou, ale mojí. Jak chceš, že si dobré něco to nechci, tak potom uvidíš, co já dám. Pan Chris seká dřevo. Co je? Co mi za pouzu? Nic. Nic. Mě pobavilo to, co říkala ta. Tím. Já prdám. No, Když si vzpomenu. to bude pěkný video, fakt. Ty to fakt natáčíš, jo? To už jsme dvě. Výborně. Už to má opravdu haldu. Si pojď tady nafotit, co tady mám. Babička utekla. Babička už je doma. Ale malej, ale utíkej pryč. Já tě chci ubížet. Pan Chris a děti. To je za mnou, veď? Hele, A proč natáčíme to sami? děkuju. Nechceš klacek? Ani ne. Hele, čep, utíkej. Myslíš, že se to na YouTubeku bude výjímat? Myslím, že určitě. Kde to hájil, má s YouTubekem. Kolikátý je dneska? Prvního 11. 1.11. v nevím kolik. 13:45 možná, tak nějak. Říká pan Chris na Maňavě. Nevím kolik. Dřevo. Je 13:41. 13:41, oprava.